Myslím, že házenkářsky jsme byli lepší. Oni byli možná lépe silově, my jsme byli lépe kondičně a tam jde o to, že nás mohli porazit nebo nás. Myslím si, že Pančevu nás můžou porazit jenom tím, že se necháme zbytečně vyprovokovat. Tam nás nečeká nic lehkého, jo, tam to bude na nože. Uvidíme, jaké tam je publikum. Určitě nejlépe tady tohle družstvo takticky bylo připravené. Mají Nema, o kterého dostali spoustu informací, že které se prostě nedají vyčíst třeba z videa. A jde spíš o to, že samozřejmě patří to do špičky srbské ligy. A myslím si, že doopravdy to byl nejlepší soupeř z těch týmů, které jsme prozatím v poháru dostali. Jasně, my to víme, tak to je furt to samé, my se nesmíme nechat vyprovokovat. Ono to je vždycky těžké, ti kluci mají všichni z testosterony a všichni by se chtěli fajtovat, pobít, jo, ale to k tomu jako patří, tam jde o to doopravdy udržet chladnou hlavu a ještě, že se to jako... Ještě se to udrželo v takových mezích. Jo, si myslím, že dneska byli i polští rozhodčí velmi dobrý, že prostě ten zápas drželi v rukou a nechali nás hrát na obě dvě strany. Já se přiznám, já jsem to neviděl, ale to je přesně ono. Potká se jeden, potká se druhý kohout a kouknou se na sebe, trošku se dotknou a už se to mele. To tak prostě je, to je normální. Samozřejmě dost. Já jsem tady o to, abych klukům pomohl. Jo, když to prostě dneska třeba Petrovi nešlo, jo, tak prostě to dochytám. To jsem tady, Peťa chytal vynikající zápas v Brně, měl nějakých 16 nebo 18 zákroků, kolem 40%. A od toho tu jsme a děláme svoji práci. Už tady spoustu let, je tady legenda, odvedl svoji práci úžasně a to kamarádství mezi klukama vlastně je. Já jsem s Nemem nikdy nehrál, ale i tak jsme prostě respektujeme, jsme kolegové. Občas jsme si zašli, když hrál v Karvině, tak jsme chodili na kávu, kde jsme se domluvili, že v Pančevu spolu zajdeme, tak to má být. Jako můžeme být soupeři, ale na to, co on tu prožil, prostě se nezapomíná. Myslím si, že byl i z toho šťastný, že jak se prostě ty fanoušci nebo ty lidi zachovali k němu, že prostě ho tady uctívají. A to je přesně ono. Odvedeš dobrou práci a takhle by se ti to mělo odděčit.